spojilech limitů. Dneska tady mám moc zajímavou věc, to je slovník pro křížovkáře. A myslím si, musíte poslouchat pečlivě, protože je to jaksi pro křížovkáře. Čili anoda, česko-ruský souhlas. No to trvá chvíli, ale pak když to dojde, tak... Jo, tak je náročný, to bude pořád, tak pozor. Aurora, výkřik Hanáka, když mu na nohu spadne roura. Flašinet, ruské konstatování, že došly flašky s pitím. Gaskoněc, rusky došel plyn. Hadr, údiv nad příchodem lékaře. Katapult, pult katamidláře. Tohle je trošku vulgární, ale klasifikace. Soulož v obilním lánu. Dámy se smějí. Magie. Oznámení, že do obchodu dodali polévkové koření. A tohle považuji za úplnej šperk. Pakostnice. Poslední slova Jana Husa. To by bylo. To by bylo všechno. A nyní dáme